Možná to na vás působí, že Britové vlastně poslední roky už ani neví, co dělají a že jsou tak nějak zmatení ve své zahraniční politice. Ano i ne. Oni v té zmatenosti zároveň dělají velmi jednoduché a jasné kroky, kdy utvrzují se v tom, jak jsou na tom s ostatními zeměmi a jestli a kdo za nimi bude stát v momentě, kdy opustí Evropskou unii. Možná vám to přijde trošku zvláštní, ale docela důležitou roli sehrála právě v Brexitu kauza Novičok. Kauzu Novičok vám nemusím představovat, protože o Novičoku víte jistě své, protože do toho byla zapletena i Česká republika. A nebudu teďko, prosím vás, zabírat do detailů, jak jsme byli o tom zapleteni, například to, jak Putin docela vtipně chytře řekl, že možná pochází z Česka, což je samozřejmě logické, protože vlastně když si uvědomíte, tak to bylo velice chytré, protože jako my jsme vlastně nemohli takhle, že kdybychom řekli, že Novičok neznáme, tak bychom vypadali jako idioti, protože přece pokud vím a pokud se něco vážného nezměnilo, tak v NATO přece máme na starosti protichemickou ochranu, jestli tuším správně. A trošku i by bylo zvláštní, kdyby experti na protichemickou ochranu neznali Novičok a nějakou obranu proti němu, nebylo by to divné. Takže všimněte si, co se stalo tomu nebožákovi, který, nedej bože, řekl, že ano, že vlastně toho ten Novičok známe, no což je logický, všichni to ví, že o něm něco víme. Takže to bylo velice chytré od Putina, protože nás uvedl do vtipné situace, kde my jsme vlastně nemohli jsme říct, že Novičok neznáme, nemohli jsme říct, že ho známe a vlastně ať kdo řekl cokoliv, tak dostal přes papuly. Nicméně vtipné na tom, prosím vás, bylo to, ani ne tohleto, ale to vypovídání ruských diplomatů, prosím vás, do kterého jsme se také zapojili a které bylo velice nešťastné. Ovšem neslo v sobě velkou strategii a byl to unikátní a úžasný krok od britské diplomacie. A my jsme se zachovali na jednu stranu správně, na druhou stranu jako pitomci, protože jsme vyhodili, myslím, 3 ruské diplomaty. Na základě 0-0 ničeho. Nerada bych to rozebírala, ta kauza je dlouhá, vy víte svý. Jednou prostě jednoduše řeknu asi toto. Spousta Britů, já dokonce znám velmi málo Britů kolem sebe, kteří věřili, že se kauza Novičok stala tak, jak se stala. Mimochodem, o té kauze ještě, proč se k ní vlastně vracím, kromě toho, že zapadá do toho, co vám dneska chci, nebo vyprávím už a chci vyprávět, tak nově, prosím vás, je to o tom, že BBC se rozhodlo, že natočí, prosím vás, drama, že natočí film o tom, jak byl ten dvojitý agent, pan Skripal a jeho dcera Julia, jak byli otráveni Novičokem. A má to, prosím vás, být oslava hrdinství obyčejných lidí v Salisbury, kteří, prosím vás, zachránili včasnou reakcí jeho a jeho dceru. A myslím si, že asi, ať už si myslíme o ruských agentech cokoliv, tak já třeba osobně mám velmi velký problém věřit, že by ruští agenti fakt spackali jako otravu pana Skripala natolik, že by přežil. Britové mají, dodnes si dělají legraci, že prostě někde v zapadákově Salisbury prostě byla najednou ochranka, která měla extra speciální protijed proti Novičoku. Hned k ruce. A tak dále, jo. Dokonce kolují obrázky, kde se říká, kde někdo vyfotil Julii Skripal a píše se tam, jak vypadala před Novičokem a po Novičoku. Nebude asi překvapení, že po Novičoku vypadá lépe. Je to takový jako britský humor, který si dělá legraci z toho, jak se ta kauza opravdu stala. Samozřejmě většinou to šíří labornosti, tyhle ty vtipy, ale popravdě řečeno, tahle kauza takhle nevěří moc, jak se stala ani lidi vlastně z dalšího spektra, z dalších stran. Takže celá ta kauza samozřejmě, abych tak řekla, trochu smrdí už dlouho. Takže já se vzpomínám, že tenkrát bylo pro mě hrozně překvapující. Já jsem si řekla, že nějaký dvojitý agent, někdo ho otrávil, tak jako ruský dvojitý agent, tak no a co? No, tak jako víte co, prostě jako normální člověk se dost těžko stotožníte s ruským agentem, dvojitým, to znamená, že to je člověk, který zradil jednu stranu, aby zradil druhou a blablabla. To prostě je člověk, který máte fakt problém podat ruku, protože nevíte, co by s ní pro Boha udělal, jo. To není důvěryhodný člověk. A jako když se někdo zaplete s tajnýma službama, no tak jako musí trochu čekat něco, že to nebude snadný život, že jo, když je zradí. Takže já jsem tehdy jsem si říkala, jako no jo, tak to je kauza, že jsem si to přečetla, jsem to zapřela, řekla jsem si konec. Ale pak jsem si řekla, pak to najednou začalo plnit stránky prostě přední všech deníků
A najednou to prostě i přišlo do Čech a já říkám, co blbnou všichni, prostě nějaký dvojitý agent, to není vůbec žádná kauza. Ale byla. Najednou britská vláda, premiérka Theresa May, že musíme teda vyhostit jako, ano, asi 60 diplomatů, najednou se přidala Amerika, že taky věsnový 60. Já se teď omlouvám, já jsem, teď vám tady plácem čísla do článku, dolů vám je dám pořádně. Samozřejmě prostě jo. A potom víceméně následovala Evropa a další země, které vyhošťovali kolem, já nevím, 3, 2, 5, podle toho, jak kdo tak nějak uznal za vhodný. A já jsem si říkala, co všichni blbnou, vždyť to není zase tak nějaká velká krize. A proč najednou se tváří, jako že tohle je strašně zásadní a musí všichni vyhostit ty ruský diplomaty. Bylo evidentní, že buď se něco snaží, že jo, dát Rusku za zprávu, ale taky jsem si řekla, ještě je tady jiná věc. Prosím vás, a to je Brexit. Když lidé, Britové samozřejmě, jak už jsem vám několikrát říkala, měli různé důvody k tomu, proč odejít z Evropské unie, proč zůstat, proč tak hlasovali. A já vám řeknu, jaký byl jeden z důvodů, proč někteří, a většinou to byla starší generace, starší, myslím, kteří se narodili v 50. letech a dále, nebo takhle, kteří se narodili, nebo možná takhle, možná, kteří se narodili kolem 60. let a mladší, bych řekla. Pardon, starší, 60 let a jakoby, a dříve, takhle. 60. léta, tím myslím, 60. léta, 50. léta a dříve. Tak tihleti lidé volili častokrát zůstat v Unii, ale jejich hlavním motivem ani tak nebyla láska k Evropské unii jako Rusko. Oni měli velký strach, že poruší bezpečnost, že se na ně vrhne Rusko, když odejdou. To byl taky jeden velmi silný argument, proč Britové, proč ta starší generace, i když nemá ráda Brusel, tak volila zůstat v Evropské unii. Oni opravdu měli velký strach z Ruska. A pak se jakoby dlouho se snažili vysvětlovat i politici nějakou dobu, že ne, že proti Rusku jsme rezistentní a že prostě Evropská unie, jakože jsme vlastně v bezpečí v Evropské unii před Ruskem. Ale já jsem si vždycky říkala, jako přece Evropská unie je hospodářská organizace a před Ruskem máme být bezpečí v úvozovkách z NATO, ne? Tak to jsem nechápala. Ale z nějakého důvodu se jim to prostě dařilo vlastně i do té kampaně přidat tohle, ten strach z Ruska. Na mě to působilo a shodla jsem se s několika i dalšími mými známými, že to na nás hodně působilo tak, že Britové vlastně testujou svět, jestli by, i když, to bylo vlastně, že to bylo prostě v momentě, kdy se odcházelo z Unie, nebo vlastně, že jasný Brexit, že jo, rok a něco to je. A jakoby testovali, jestli, i když teda už odchází z Unie, jestli budou ty země soudržní. A zjistilo se, že ano. Podívejte se na seznam zemí, které vypovídaly ruské diplomaty. Jo? Test dopadl dobře. Všichni, a to včetně Ameriky, vlastně řekli v podstatě Británii ano, všichni stojíme pořád proti Rusku. I když odejdete z Unie, i když se cokoliv stane, pořád jsme proti Rusku. Což si myslím, že je taky hodně zajímavá jako zpráva. Takže hodně lidí mimochodem to uklidnilo a vlastně je už tak přestalo trápit to, že se odchází z Unie. Myslím tím tyhle ty trošičku starší, tu starší generaci. A myslím si, že to bylo taky takový jako dost zásadní poznání i třeba pro mě. Tak, nicméně nebylo to jediné, prosím vás. Pak ještě jsme tady měli další ujištění a to je to zvláštní, ale moc médií to neproběhlo. Nejdete to ale taky jako tiskovou zprávu na Ministerstvu obrany Velké Británie. A to byla příprava, kterou oni udělali docela chytře a zajímavě ve spolupráci s NATO, Britové a NATO, prosím vás. A bylo to k 29. březnu 2018, tedy tento rok, ke dni, kdy se odcházelo, kdy se mělo původně odcházet, vlastně měl být Brexit. Nevím, jestli si vzpomínáte, podívejte se zpátky, já jsem tam dávala články, kdy se britská vláda dokonce přemýšlela, že možná vyhlásí i stanné právo v případě no deal Brexitu, Brexitu bez dohody, protože se báli, že třeba lidi budou rabovat obchody, protože tím, že by se zase zavedlo clo, jak vidíte i v minulých videích, prezident Macron se opravdu snažil, aby ukázal Britům, že jestli neodejdou s dohodou, takže jako bude zlej. A jako připomene jim, že ty hranice s Unií jsou jedny z největší s ním, tedy Francie, Anglie. A takže lidi se báli, že by nebylo prostě potraviny,
a tak, a že by prostě byly nějaké demonstrace, které by se zvrhly, takže tenkrát řešili, že co kdyby vyhlásili stanné právo. Tak, takže jsme doma, jo. A co se stalo? Jo, pak pronikla zpráva, v podstatě médií pronikla, já jsem ani nikde neviděla to v médiích. Poslala mi to jedna moje známá novinářka, která mě posílala odkaz na ministerstvo obrany. A tam dolů do článku vám dávám odkaz přímo, tam si to můžete přesně přečíst. Britové udělali takový tah. Oni pozvali vojáky z NATO, aby si u nich udělali přátelské cvičení, což je normální, úplně v pořádku věc, která se děje velmi často. A pozvali je, měli přijet 30. někdy o půlnoci nebo ráno. Což oni přijali potom nakonec také 30. a měli zůstat zhruba 14 dnů. A zůstali. Takže nevím, jestli jste si toho všimli, ale vlastně 14 dnů tady bylo na britských ostrovech. Přijelo 10 tisíc vojáků z NATO, k ním se jako k tomu cvičení připojilo nějakých 300. A byly to, prosím vás, jednak ponorky a rozmístili je zhruba po ostrovech. Bylo to ve Skotsku, ve Walesu, všude možně. Bylo to vlastně jako námořní cvičení, námořní jednotky, pěší jednotky a samozřejmě taky stíhačky, bojové letouny a podobně. A ti všichni měli cvičení. Takže byli to vojáci z Belgie, Dánska, Estonska, Francie, Německa, Francie, Německo, slyšíte? Itálie, Litvy, Lotyšska, Netherlands, což mimo nějak, prosím vás, Holandsko, Norsko, což vlastně není unijní stát, jinak Španělsko, a potom Kanada a Amerika. Je to zase další takové nenápadné připomenutí. Ano, ano, odcházíme z Unie. Jo, takový oni vlastně měli odejít 29. měli odejít z Unie, ale vlastně vlastně o půlnoci de facto, ale hned ten další den, šup, a už tam bylo NATO. Rozumíte mi, jo? Už bylo prostě na březích Británie, už bylo NATO, vojáci NATO. Takže vlastně takový, ono jsou to, je to přátelský, je to fajn, vlastně v podstatě nic důležitýho, normální běžní cvičení, ale zrovna tenhle termín, zrovna takhle, rozumíte mi, co chci říct. Británie si, i když možná vypadají jako banda cvoků a neví, že neví, co dělají, což oni často taky neví, anebo jsou to takové manévry, aby získali čas, což si myslím, že oni opravdu hrají o čas, aby stihli všechno si připravit a hlavně, aby donutili protivníka, což je Evropská unie, přehodnotit situaci a by byl tak zoufalý, že nakonec přistoupí na jejich podmínky, ale uvidíme, jestli se to podaří, protože Unie jde taky o hodně, v podstatě o její hlavní, o její základ. Oni moc dobře ví, že když ustoupí Britům hodně věcek, takže potom to vytvoří precedens, co oni se bojí pekelně. Takže jako Britové mají protivníka, který mu jde o všechno. Tomu jde v podstatě o holou existenci. Takže není to snadný boj, no. Ale vidíte, že i dávám vám to za příklad tyhle ty věci, jakože i když to možná vypadá, že Britové se v úvozovkách nebrání nebo nic nedělají, tak oni dělají takovýhle nenápadný taktický věci, který mimochodem, ale když se podíváte a hodně otevřete oči a vnímáte detaily, tak dělá často jakákoliv země mimochodem. Ale to bych teď nerozebírala, řekla jsem si, že vám tohle ukážu. A navíc říkám to hlavně proto, že mě k tomu trošku přinutilo právě to drama, že prosím vás, BBC tedy bude točit drama o novičoku. Jo? Film se budete moc podívat. Bude natočený tak, podle schválené úřední verze britské vlády, že předpokládám, že labornisti vyskočí z kůže a já se obávám, že tentokrát, ač jistě chápete, že já nejsem neomarxistka, mám k tomu daleko, hodně kritizuju, tak tentokrát budu se soudruhy naprosto souhlasit, protože mi se tohle to taky moc nelíbí. No ale co se dá dělat? A sledujte zprávy, dívejte se na tiskové zprávy přímo na ministerstvech, protože média vám neříkají všechno. Některé věci se prostě nezdůrazňují, řekněme to tak. Mějte se pěkně. A buďte bdělí. Tak jo, mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.